sepsány. Apoštol Jan řekl, že smysl tohoto evangelia je ten, abychom uvěřili, že Ježíš je Syn Boží. Sepsáním oněch událostí nás Jan nabádá, abychom uvěřili v Ježíše, který zemřel za naše hříchy na kříži. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Říkám vám pravdu. Kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má život věčný. A život věčný je v tom, když poznají tebe, jediného pravého Boha a toho, kterého si poslal, Ježíše Krista. Tato jsou ale zapsána, abyste uvěřili, že Ježíš je Mesiáš, Boží syn, a abyste skrze víru měli život v jeho jménu. To znamená dvě věci. Musíme souhlasit s Ježíšem, že jsme zhřešili proti Bohu a udělali v našem životě chyby, ať už se nám zdají jakoliv velké. A musíme věřit faktu, že Ježíš zaplatil za naše hříchy smrtí na kříži. Smrtí, kterou jsme si zasloužili my. A když to uděláme, Bůh nám dá darem věčný život. Když byl apoštol Tomáš konfrontován s touto realitou, mohl jedině odpovědět: Můj Pán a můj Bůh. Avšak nyní, pokud souhlasíte, můžete žít v míru s živým Bohem. Stačí říci následující vyznání. Vyznávám se, že jsem zhřešil proti dokonalému Bohu. Vyznávám se, že Ježíš zaplatil za mé hříchy smrtí na kříži. Věřím, že Ježíš zaplatil za mé hříchy, abych získal život věčný a stanul před Bohem, mým Pánem a Bohem.